Vítejte na večerní seanci. Dobrý večer. Jsou dva Vietnamci a jeden... Vlastně jeden Vietnamec a jeden wannabe. Ale jdeme... Wannabe Vietnam, please. My jsme teďko doskákali. Ale to je asi naše tramvaj, co? Jo, asi jedem. Domluvili jsme na naší seanci českou televizi, která je takhle v pozadí. A ty nám budou dělat komentář k našemu videu. Říkali, že se jim náš sampler neskutečně líbil. A tak doufáme, že se vám ten sampler bude líbit taky. Nashledanou. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. Jo, a teď si zprobnu špičku od začátku.